Ahoj, ahoj, tak jsem tady jako každou středu a každý pátek, jsem tady Arnošt Dek se svou diskotékou! Dobrý, má už to jede, už se to roztáčí. Je to fajn? Je to fajn! Týma den se nám dělá nálada, prostě skvělá, je to fajn, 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 je to fajn, fajn. Máme se dneska fajn, je nádej, střílil nám pan Tis Jockey, poluší nám i ty, co se tolik líbí, přijel ruží jezdec, kdo k nám svítí, je to fajn! Je to fajn! Ahoj, startku, co musím? Nika, musím. Máte to tady opravdu moc hezký. Jsem ráda, že se ti to líbí. Arnoštek je prostě boží! Vy jste se skamarádili, to je skvělé. Nejen to, budu s ním natáčet videoklipy. Já jeho budu režírovat. Ne! Ano, je to tak a mám pro tebe hlavní roli. To je smůla, právě odjíždím na dlouhé turné posty. Co dělat? Budu muset obsadit běhalou. Je to jedna buchtelná z kanclu. Hrozně, po mně jede. To chápu, kdo by po tobě jel. Nevíš hlavu, můžem si aspoň zatančit. Ty taky tančíš? Je to tak, jsem jeden z nejlepších tanečníků disco. Tak to moc nerozbal, ať ty mi bužáky nestrapíš. Jdem na to, kotě. Máme se dneska fajn, je nám hej, přijel nám